Svět kolem nás neexistuje, vnitru hmoty není vůbec nic pevného. V každém okamžiku existuje nekonečné množství možností, ze kterých až vědomí a zaměřená pozornost vytvoří iluzi existence. Dají se ale tyto poznatky kvantové fyziky platné pro mikrosvět přenést i na náš velký svět? Hostem DVTV je profesor kvantové fyziky vědec CERNu Jan Rak. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Tak když tohle všechno kolem nás není hmotný, pevný svět, tak co je to? Tak já bych možná začal trochu jako od začátku, protože víceméně pohled na svět, dnešní pohled i na svět vychází z toho klasického, takového dualistického pohledu, že existuje hmota, hmotný vesmír a pozorovatele, vědomí pozorovatele, který ten hmotný vesmír pozorují, a ty pozorovatele vznikají v důsledku reorganizace hmoty. To je samozřejmě takový jakoby klasický model reality kolem nás, avšak řekl bych, že právě kvantová fyzika na začátku 20. století svým způsobem tento pohled nabourala s tím, že vlastně do hry vstupuje otázka vědomí. A ukázalo se taky, že mikroobjekty na té mikroskopické úrovni nejsou klasické objekty v tom smyslu, jakože existuje těleso, které se od někud někam pohybuje a dá se jakoby měřit ten její pohyb přímo, ale tyto tělesa na té kvantové úrovni vlastně se popisují jakousi vlnou pravděpodobnosti, vlnovou funkcí, z které se dá vypočítat ta vlna pravděpodobnosti, a tam prostě ta kvantová fyzika narazila na spoustu záhad, které jsou v přímém rozporu s tím klasickým vnímáním našeho světa. Ukazuje se, že stavební kameny veškeré hmoty, tedy částice jako objekty, které se nacházejí v daném čase v nějakém bodě prostoru, ve skutečnosti neexistují, řekl jste Flowey. Jak je tedy možné, že se jako hmota manifestují? Já se této sklenice můžu dotknout, cítím ji pevně, ona se mi nevlní v ruce jako vlna. Jasně, to je právě podle mého názoru, je to otázka, jakým způsobem vědomí generuje, manifestuje ten pojem tohoto, co vnímáme, tu realitu. A myslím si, že já z mého osobního pohledu je vlastně vědomí jakýsi generátor informací, protože v okamžiku, kdy se zaměříte na tu vlnovou funkci, dejme tomu na ten, jakoby ten virtuální stav té částice, tak v okamžiku, kdy se na něj zaměří vědomí, kdy tam umístíme detektor, tak získáme informaci o tom, sice s jakou pravděpodobností se tam ta částice mohla vyskytnout, ale jakmile tam zaměříme tu pozornost, tak se tam vlastně objeví informace o tom, jestli tam ta částice byla nebo nebyla, nebo jakou měla energii a podobně. Ale v dalším okamžiku ta částice pokračuje vlastně té své virtuální existenci, v té, jako té vlnové funkci. To znamená, že vlastně to vědomí jenom generuje informaci o tom, že tam ta částice byla. Tak je to přesně s tou skleničkou. Mm-hmm. Co je zhmotní? Jak to, že ji tedy cítím jako pevnou? No, to je samozřejmě... To informaci, co je zhmotní? No, tu informaci vlastně generuje pozornost. Pozornost, které soustředěné vědomí. To je pozornost. Pozornost způsobí, že ji cítím jako pevnou? No, jasně, v tom makroskopickém pohledu se nám to zdá jako jednoduchý. A my samozřejmě říkáme, že na ty kvantové jevy jakoby na makroskopické úrovni jsou zanedbatelné. Ale ve skutečnosti vlastně je to, dá se na to i koukat tak, že vlastně celý ten proces toho zhmotňování těch informací vlastně funguje i na té makroskopické úrovni s tím, ale to už je poměrně složitější otázka i filozofická, že vlastně ve vědomí každého pozorovatele existuje určitá komplexní informace, která nám vlastně i svým způsobem umožňuje tu realitu vytvářit. Já to trochu musím vysvětlit, že ve skutečnosti to, že ta sklenice je hmotná, že já když jako budu pohybovat rukou, tak moje ruka neprojde tou sklenicí, tak to jsou svým způsobem komplexní informace, které sdílíme my všichni ve svých myslích. Takovým tedy si jen myslíme, že je to pevné? No, jasně. To je... Je to, já bych si dovolil, samozřejmě se mnou spoustu kolegů nebude souhlasit, ale já bych to nazval odvážně trochu jakoby iluze. Samozřejmě prostě když si představíte, jakým způsobem funguje vlastně vědomí nebo mozek, tak v mozku vlastně na čidla nám dopadají například na oční sítnici dopadají fotony, které se přeměňují na nějaký elektrochemický signál, stejně tak zvukové signály nebo když se něčeho dotýkám a podobně, a ty vlastně někde v mozku, ta
ta harmonická koherence těch signálů vytváří vlastně ten mentální pojem té reality, ale vlastně to, co je tady venku, tak je vlastně jenom jistý obraz té koherence těch signálů v mozku a tak se dá na to samozřejmě dělat různými způsoby, ale jeden z těch jako odvážnějších způsobů umožňuje to, že vlastně ten mentální obraz nějakým způsobem tu realitu generuje a ve skutečnosti tuhle to je jako by se dalo říct iluze, ale... Chápu. Kdybych myslela jinak, kdyby můj mentální obraz byl jiný, kdyby tedy ta kolektivní sdílená zkušenost o tom, co je a co není, bylo jiné, mohlo by se stát, že by moje ruka tou sklenicí prošla? No, to je velmi dobrá otázka. Tam se dostávám samozřejmě za hranici jakoby současného poznání nebo vědy a tak tam se samozřejmě dostávám jako do oblasti, řekl bych, jako spíš spirituálna. Tak já se domnívám, že ta komplexní informace, která vlastně definuje okolní realitu tak, jak ji vnímáme, tak tato komplexní informace není jakoby absolutní. To znamená, že svým způsobem se dá změnit a řekl bych dokonce, že se vždycky měnila. Vždycky se, víte, třeba fyzikální zákony, teď je to hodně odvážný, ale fyzikální zákony se považují jako za něco neměnného, co bylo od jak živa a podobně, ale ve skutečnosti, když se podíváte do historie lidského poznání, tak i fyzikální zákony se vlastně celou dobu vyvíjejí, mění, celou dobu se vyvíjejí. Jo? Takže to je právě to to modifikování, modulování té kompletní informace. Takže jsou samozřejmě některé jakoby aspekty reality, které je velmi těžké změnit. Když já tu skleničku schodím ze stolu, tak všichni budou souhlasit, nikdo se nebude pozastavovat nad tím, že spadne dolů, nepoletí nahoru. Ale když si pak vezmeme trochu složitější aspekty reality, jako například, jestli je země kulatá, tak to už tak jednoduchý třeba není. Spousta, jako třeba ověřit to, jestli je země kulatá, už vyžaduje jistou sofistikovanou prostě metodu, nějaký přístup. Řekové to dokázali pomocí stínu a tyčí. Ale i v současné době se například se najde dost lidí, kteří stále věří, že je země plochá.